Ztratil jsi hodně krve. Sešli jsme tě, jak to šlo. Nakonec nejsi až tak nedotknutelný. No, tvoje schopnosti nefungují, co? Tady ne. Odsud tak jednoduše neutečeš, Gabrieli. Jmenuji se Siler. Teď ano. Není to tak dávno, co jsi byl Gabriel Gray. Zcela bezvýznamný hodinář. Opravoval jsem chronometry. A víš, proč mi to tak šlo? Ne, řekni mi to. Chápu, jak věci fungují. Díky čemu tikají. Jako ty. Nás taky zajímá, jak věci fungují. Všichni ostatní, co známe, měli jen jednu schopnost. Ty jsi jich přijel několik. Asi proto jsem výjimečný. A o to ti jde, že ano? Být výjimečný. O to jde každému. Podle mě jsi šílenec. Zařazení tolika modifikací do tvé DNA ti zásadně narušilo mozek. Všechna ta nabitá moc tě ničí. A přesto tu stojím dál, živý a zdravý. A jakmile se dostanu ven, vezmu si další schopnost. A to od tvé dcery. Sladké, nevinné, to stačí. Zralé a nezničitelné. Řekl jsem už dost, Gabrieli. Jmenuji